Fanoušci najíždějí postupně, my máme dohled nad jednotlivými spoji vlakovými i samozřejmě nad autobusy. Zhruba nejtvrdší jádro 80 fanoušků už je v Hradci Králové. Naší snahou je doprovodit je až na stadion, což se nám daří. A samozřejmě naším cílem je eliminovat jakékoliv konfliktní jednání těchto lidí. V současné době máme v ulicích Hradce Králové zhruba 200 našich policistů společně s Pardubickým krajem a v součinnosti s námi operují i městští policisté, těch je zhruba 70. Podle informací, které mám, tak v současné době v Hradci Králové může být zhruba tak okolo 200 fanoušků Baníku Ostrava. Ostatní ještě přijíždějí, prodaných vstupenek na stadiony 350, takže uvidíme, jaký reálný počet ve finále bude. Mezi fanoušky Baníku Ostrava jsou i polští příznivci tohoto klubu, může jich být zhruba kolem 20. Kam chcete jít? Kudy chcete jít? No, čekejte, až vás dojde ten zbytek, pak vás zase pustíme dál. Při výstupu z vlaku se určitá právě ta radikální část fanoušků oddělila, nicméně pořádkové jednotky je okamžitě dostihly a ten doprovod probíhal podle plánu. Vamos tu kameru. V současné době máme zajištěného jednoho fanouška Baníku Ostrava a to pro jeho velkou opilost, v podstatě pro výtržnictví byl zajištěný. Chlapi, nohy! My jsme se domluvili, domluvili jsme se, do píče! Vedeš se sám? Tak se zvedněte. Jedem, chápíte, kousek do dveří, jedem dovnitř. Pak tady s ním, jedem. Jedem dovnitř. Kdo z vás je... Nahoď ty teď, nahoď ty vajce. Jedem dovnitř. Kurva, ale nic neudělá! Co děláte? Jdu otevřít dveře. Pro hosty, to znamená pro fanoušky Baníku Ostrava, je připraven zvláštní vstup, budou kontrolováni na základě předložení občanského průkazu a zakoupené vstupenky. Dobrý den, občanský průkaz, prosím. Občanku máte? A co? Jste Hradičák? No oni nenosí občanky. V okamžiku příchodu fanoušků na stadion si je přebírala pořadatelská služba fotbalového klubu. V ten okamžik my jsme monitorovali pohyb pouze fanoušků po Hradci, těch zbývajících a samozřejmě prostor okolo stadionu. V 18:40 nás pořadatelská služba požádala o asistenci, požádali nás o provedení služebního zákroku, který jsme během krátké chvíle provedli. Oddělili jsme oba tábory fanoušků, jednak Baníku a jednak Hradce Králové od sebe. Během krátké chvíle jsme nastolili klid a pořádek a utkání mohlo
mohlo být dohráno až do konce. Takže hosté provedli 2 střídání, odstoupil se 4 hrající Martin Lukeš a s 20 hrající Tomáš Frejlach. Píčo, proč to dělal? Proč to dělal? Řekni mi, co dělal? Proč? A co jsem dělal? Píču! Proč, kurva? Nestačil to, že ti letí, kurva! Smrdej jeden! A co jsem dělal? Dál tvrdě! Puste se. Co nejříkáš, vole? Otevřeme.
Já nejsem oprávněná hodnotit zvládnutí situace pořadatelské služby, nicméně pokud by situace byla v klidu, nebyla potřeba naše asistence. Vzhledem k tomu, že jsme byli o asistenci požádáni a o provedení služebního zákroku jsme byli požádáni v 18:40, museli jsme k tomuto přikročit a služební zákrok provést. Na stadionu došlo ke vzájemné potyčce, kdy jeden z fanoušků napadl civilistu. Ten se krátce po napadení prokázal jako policista, provedl služební zákrok a došlo ke zranění agresora, který policistu napadl. S drobnou tržnou rankou byl převezen do fakultní nemocnice na ošetření. Proč to dělal? Proč to dělal? S kým to dělal? Proč? A co jsem dělal? Na krabiču! Proč, kurva? Nestačil to 10letý, kurva! Smrdej jeden! A co jsem dělal? Dopravní podnik přepravil autobusy fanoušky Baníku Ostrava na vlakové nádraží, kde už na ně čekal přistavený vlak. Během krátké chvíle se nám podařilo zhruba 250 fanoušků naložit do tohoto vlaku. Odjeli směrem do Pardubic, kde přestoupí. Tam je budou samozřejmě zase opět dohlížet nad nimi kolegové z Pardubic a potom již pojedou směr Ostrava. Nemáte jediný důvod tady čekat, nastupte si, jeďte!